Moje holčička je konečně doma. Strašně si mi chyběla. Mně. A tohle musí být můj zeď. Těší mě. Rád vás poznávám. Jsem Simon Jones. Simon. Vítej v rodině. Výborně. Jde ti to? Vítejte zpátky. Vítejte zpět, šéfe. Šéfe, 6 měsíců jste pracoval v přestrojení za bezdomovce a vyšetřoval zločiny svého strýce. Teď, když je ve vězení, je čas se vrátit do skupiny Jones. Díky, Luisi. Ještě jedna věc mi zbývá. Pospěš si, už jde. Čau, Simone. Přinesla jsem ti tvůj oblíbený cheeseburger. Díky moc, Viktorie, upřímně. Ty jsi byla jediná, kdo na mě byl hodný, co jsem tu. Nosila jsi mi jídlo a věci. Vážně si toho vážím. Ale musím ti něco říct, Promiň, někdo mi volá, chvilinku. Ahoj, mami, jak se máš? Viktorie, doktor říká, že babička se nejspíš nedožije Vánoc. Jejím největším přáním je vidět tě ve svatebním. Vážně jí můžeme říct, že svatba bude do Vánoc? Ano. Neboj se. Karl už mě požádal o ruku. A zítra si jdeme pro oddací list, takže není čeho se bát, dobře? Ona se vdává. No to je skvělé. Co takhle svatba na Vánoce? Tak a je to domluvené, hned to všem vyřídím. Probereme to později. Dobře, mám tě ráda. Nezlob se. Co jsi říkal? Já jen... To je jedno. Slyšel jsem, že se vdáváš. Gratuluji. Díky, Simone. Teď mám ale v práci obědovou špičku a musím zpátky. Uvidíme se potom? Díky moc. Hezké svátky! Další, prosím! Můžu vám nabídnout nějaké přílohy nebo něco? Kečup nebo... Karle? Ježiši Kriste, Viktorie! Myslel jsem, že dnes máš volno. Čau, sestřenko, dlouho jsme se neviděli. Karle, jak mě můžeš podvádět s mou sestřenkou? Podívej. Už není co říct. Teď už to víš. Je konec, Viktorie. Ne. Co? Vždyť jsme zasnoubení a zítra si jdeme pro oddací list a... Co pak jsi zapomněl? Tenhle levnej prsten ti stačí k tomu, abys byla věrná? Jsi úplně blbá. Přestaň se na mě lepit a nech mě jít. Je konec. Ne, Karle, byli jsme spolu 3 roky. Proč mi to děláš? Co jsem udělala špatně? To jakože nevíš? Už pro mě nejsi dost dobrá, Viktorie. 3 roky v New Yorku a pořád servírka? Pořád nosíš ty samé hadry a kovbojské boty? Tady už nejsi na ranči. Přesně. Karl je teď manažer té největší americké pobočky skupiny Jones. To on je teď VIP. Jen někdo jako já si zaslouží být s Karlem. A co se tebe týče, jsi prostě směšná.
Proč se nevrátíš do Texasu, kam patříš? Pást krávy. Ty jsi kráva! Oh, Karle, co pak to nevidíš? Udělej něco! Ty jedna mrch. Nesahej na ní. Nešahej na mě, ty špinavej bezďáku plnej nemocí. Co tady chce ten člověk? Je tak odporný. A vy patříte k sobě? Pojď, miláčku, nestrácejme čas s touhle spodinou. Mohli bychom něco chytnout. Jsi v pořádku? Neměla bys kvůli němu plakat, nestojí za to. Máš pravdu, nestojí. Ale moje máma a babička už naplánovali celou naši svatbu a dali do toho všechny úspory a já nemůžu jim říct, že je po všem. To nejde, to nemůžu udělat. Co mám dělat? Myslím, že bys měla... Že by si měla vzít mě. Cože? Jen dočasně, ať tě tvá babička uvidí ve svatebním. To bys pro mě udělal? Pro tebe bych udělal cokoliv, Viktorie. Musíme jen vyřídit všechny formality. Máma si chce zarámovat oddací list. Ale neboj, hned po svatbě to můžeme zrušit. A ty se můžeš vrátit. Cokoliv potřebuješ, Viktorie. Moc ti děkuju, že to pro mě děláš. Vážně. Jsi moc dobrý přítel. Takže, slečno, Viktorie Baronová, jste si jistá, že si chcete vzít tohoto gentlemana? Nenutí vás někdo? Nikdo mě nenutí. Chci se dobrovolně vdát za Simona Jonese. Dobrá. V takovém případě už nemám žádné další otázky. Počkejte. Simon Jones? Ten Simon Jones? Ten, co zemřel při autonehodě, ten ředitel skupiny Jones? Ne, tohle nemůže být nejbohatší člověk v zemi. Děkuju. No? Jsme oficiálně manželé. Viktorie, musím ti něco říct. Já nejsem... Nemusíš to říkat, Simone. Vážně mi nevadí, že nemáš peníze. To, na čem mi záleží, je laskavost a upřímnost. Právě teď nesnesu žádné další lži. Tak jdeme domů. Vypadá to, že by si dal pořádnou sprchu. Viktorie to má teď těžké. Musíme počkat na správnou chvíli, abych jí řekl, že jsem vlastně miliardář. Můžeme? Takže teď jsem vdaná? Připadá mi to tak neskutečné. Doufám, že jsem neudělala chybu. Viktorie, máš nějaké mýdlo? Jo, nějaký jsem koupila. Přinesu ti ho. Simone, jdu dovnitř. Já nic jsem neviděla, omlouvám se. Víš, prakticky jsem tvůj manžel. Nevadí mi, když mě uvidíš nahého. Moje iced se rozpouští. Proč mi tak buší srdce?
Dobře, uklidni se. Viktorie, jako bys nikdy neviděla nahého muže. No, vlastně ne. Takového jsem ještě neviděla. Mami, ahoj. Ahoj, zlatíčko. Řekla jsem to všem a teď už celé město ví o tvých zásnubách. Babička je z toho úplně nadšená a kdy vlastně odlítáš? Páni, pane bože. Viktorie, slyšíš mě? Pane bože, je tak sexy. Je to vážně ten bezdomovec, kterého jsem potkala na ulici? To je můj zeď? Chci s ním mluvit. Viktorie, slyšíš mě? Jo, mami, promluvíme si v Texasu, dobře? Brzy se uvidíme. To byla tvoje máma? Proboha, to byl hrozný první dojem. Nemám žádné čisté oblečení. Jo, počkej, něco ti najdu. Tady. promiň. Vážně. Myslím, že růžová mi sluší, co? Já vím, je to. Karlovy věci jsem vyhodila, když se odstěhoval. Žádné pánské oblečení nemám. Ne, to je v pohodě, vážně. Nevadí mi to. Přijde mi, že nás to zblížilo. No, dneska musíš přespat tady. V pořádku. Skoro jsem zapomněl. Mám tvůj prsten. Co pak jsi zapomněl? Je konec, Viktorie. Ne, díky. Připomíná mi Karla. Využil každou příležitost utratit každý cent, který jsem vydělala, aby mě teď opustil, když ho konečně povýšili. Kdyby nebylo jeho, měla bych peníze na svatbu a necítila se tak hrozně. Jaká dcera nutí mámu zaplatit celou svatbu? Viktorie, já Ne, můžu... promiň, nechci na tebe teď všechno hrnout. Prostě už nemluvme o smutných věcech. Dobře? Odpočiň si. Dobrou noc. Velikost 7. Šéfe? Luisi, potřebuju, abys mi v Texasu naplánoval svatbu. Cože? Kdy jste se oženil? A sežeň mi diamantový prsten. Velikost 7. Díky, tak zatím. Vítejte u Jones Airlines. Dobrý den, jdeme k odbavení. Vidím, že letíte do Texasu. Položte prosím tašku na váhu. Letíme první třídou, měli bychom mít přednost. My jsme tu byli první. Heleme se, není to Viktorie? Neodkopl jsem tě? Nech mě hádat. Letíš domů oslavit Vánoce sama? Není sama. Je teď vdaná. A já jsem její manžel. Ahoj, krasavče, kde jsi ho sehnala? Hej, kámo. Víš, že je to moje ex, že? Baví tě sbírat smetí po ostatní. Měl by se si omluvit. Nebo budeš litovat. Ne. Co s tím teda uděláš? Hej! Hej! Ty tam! Jseš slepá? Napadnul mě! Volej ostrahu! To on. Tenhle mě napadl. Vyhoďte ho odsud a zakažte mu cestovat z Jones Airlines. Jsem VIP klient. Udělejte, co říkám. Pane, narušujete provoz letiště, takže vás musím laskavě požádat, abyste odešel.
Pane Pane, vy narušujete provoz letiště a žádám vás, abyste odešel. Cože? Ne, to on zaútočil na mě, vyhoďte jeho a ne naopak. Promiňte, jste všichni slepí? Viděla jsem všechno. To on vše začal. Drž hubu, krávo! Jste tady s tímto pánem? Ano, jsme VIP klienti. Dobře, vyprovoďte je oba ven. To nemůžete. Cože? Tohle nemůžete. Zažaluju vás. Všechny vás zažaluju. No, zdá se, že 2 sedadla v první třídě se právě uvolnila. Proč si je nevezmete? První třída? To si opravdu nemůžeme dovolit, ale děkujeme. Ale ne, to bude na nás, bez obav, jako kompenzace za to, co se stalo. Vážně? Simone, slyšíš to? Poletíme první třídou! Poprvé, co letím první třídou. To je tak skvělý. Ty jedna mrcho. Nesahej na ní. Vezmi si mě. Mám takovej pocit, že nejsi úplně tak obyčejný chlap. Viktorie, já vím. Ne. Nejsi obyčejný ani trochu. Jsi můj talisman. Když jsem s tebou, všechno jde tak hladce a vše je v pohodě. OK, proto nesnáším létání. Hej. Jen dýchej, dobře? Promiňte. Tady váš kapitán, narazili jsme na nečekanou turbulenci. Zůstaňte prosím na svých místech, dokud není za námi. Hele, jen zavři oči, dobře? A poslouchej můj hlas. Víš, vzpomínám na noci, kdy jsem byl na ulici. Bouřky, sníh, anebo horko. Bylo tolik nocí, kdy jsem přemýšlel, jestli to vůbec přežiju. Ale vždycky jsem doufal, že na mě čekají lepší věci. Nevěděl jsem přesně co, nebo na koho čekám, ale tahle naděje mě držela nad vodou. A pak jsem potkal tu nejmilejší a nejskvělejší osobu. To díky ní se mi změnil úplně život. To zbyla ty, Viktorie. Viktorie. Tohle je jen začátek, Viktorie. Dám ti to nejlepší, co tenhle svět nabízí. Bože! Jsme na blacklistu všech společností. Nikde neseženeme letenky. Karle, moje matka připravila večeři. Když nepřijdeme, bude zuřit. Dobře, pojedeme autem. Potrvá to jen 30 hodin. Pohodička. Co? 30 hodin autem nejdu! Jenom 30. Moje holčička je konečně doma. Strašně si mi chyběla. Ne. A tohle musí být můj zeď. Těší mě. Rád vás poznávám. Jsem Simon Jones. Simon. Vítej v rodině. Výborně. Jde ti to? Simon Jones, CEO skupiny Jones, je půl roku pohřešovaný po hrůzné autonehodě. Podle několika zdrojů se vrátil a brzy se opět zapojí do skupiny Jones. Mami, Viktorie,
nám přivedla svého ženicha. Ty jsi Simon Jones. Simon Jones? Ten miliardář Simon Jones?